Jdeme. To je Miro. Možná jíme štěstí. Ne, nedělej žádný pičovny. Já se znám. Ztratili jsme Miru. To je Miro, co děláš? Ten jeho pán byl strašně komický. Ale je to tam. Je to tam. Hele Miro, ty budeš, to pošleme do televize tohle. Jedem! Pojď! Je úplně to jsou prďáky tohle. A tady se odhodlo. Ale tak to je moc. To je moc. To je konec. Ty vole. Akorát doufejme, že Miro to přežil, jako. Že třeba nemá nějaký vnitřní zranění. Počkej.